Ahoj, vítám tě u dnešního videa. Dneska si budeme povídat o člověku. Tohle je člověk. Člověk má hlavu, ruce, trup a nohy. Tohle je člověk. Tohle je jeden člověk. Jeden člověk. A tohle jsou dva lidé. Dva lidé. Jeden člověk, druhý člověk, to jsou dva lidé. A teď si řekneme takový příběh o dvou lidech. Na tomhle obrázku jsou dva lidé. Jeden kluk a jedna holka. A houpají se na houpačkách. A chtějí si podat ruku. Jenže jsou od sebe moc daleko. A tak hledají, jak se k sobě přiblížit. Kluk rád fotí fotky. Tady kluk fotí fotky a má jich strašně moc a neví, co s nima. A ty fotky padají na zem. A jak dopadnou na zem, tak je najde holka a sebere je. Tohle jsou fotky na zemi a tohle to je holka, co je sbírá. A potom, co je sebere, tak je vystaví. A udělá klukovi výstavu z jeho fotek. A tak si k sobě najdou cestu. Tak to je dnešní krátký příběh a budu se těšit příště. Ahoj.